o nás starají takovým stylem, jako by jsme byli jejich děti, takže já jsem úplně nadšená. Já jsem upřímně byla lehce skeptická, když jsem se dozvěděla, že nás pojede 60 lidí. A že ty lidi jdou s velkými očekáváními na druhou stranu zeme, učit se nějaké nové znalosti, a keď si to tak pozrem, že odo mě, tak mám menší úzkost, možno větší. Protože Leon je takový jako už od pohledu dost kontroverzní člověk. Malí Vietnamci oproti velkému černému Leonovi, to je... Ty jsi zrovna viděl? Já jsem to naštěstí neviděl, protože asi bych byl potom smutnej po zbytek života. A nějakým záhadným způsobem kliknul přesně na fotku, která ukazovala úplně všechno. A protože nás tam pár stálo, asi tak 20 nebo 30 určitě cizích lidí. Je šance, že zrozumím tvoje pytanie. Je taká šance. A když i my jako modelové občas potřebujeme pauzu, protože přece jenom je tady na nás desítky jako fotografů najednou a musíme jako několik hodin v kuse pózovat. Ale parádně, tady to je jak fotogenický, tak videogenický, vlastně skoro každá ulice, takže to kamkoliv namíříš, to ti tam leze samo prostě do toho foťáku, to je úplná pecka. Myslím si, že každý se učí v podstatě od toho jiného studenta, že vidí, co někdo udělá, tak ten to potom zkusí taky. Protože spoustu lidí může mít dojem, že tam jede prostě na jednu lokaci 50 lidí a že všichni budou mít dost podobné fotky. Vítejte všichni u zcela nové epizody a první epizody podcastu neboli talku Spolu Workshop ve Vietnamu. Já jenom tady mírně doplavu, abych byl ještě v celkovém záběru. Ti z vás, co mě neznáte, tak jsem Petr ze studia Zero Limits, mám vlastní podcast Nuli sobě a Denis v této první epizodě rovnou mi naložil 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, no více jak 10 hosty a děkujeme za přízeň, že jste si k tomu sedli a že budete poslouchat až do konce. Mou milou povinností je představit každého hosta, jenom se na ně otočím. Vemu to po pořádku, tady zleva Leon model, Kristýna modelka, Terka na starosti social media, Spolu workshopu, Míša lektorka, Anička vizážistka, Frank student s lektorem, Nina s Derekem lektoři, Matěj student, Filip student, Katarína lektorka, Michal je tady za Nikon a Jakub taková směska všeho. Jo, tím, že jsme ve Vietnamu, tak žádného Vietnamce tady nemáme, je to divný. Momentálně se nacházíme v druhé polovině našeho tripu ve Vietnamu. Proč, Míšo, jsi se znova rozhodla jet na Spolu workshop? Protože ty jsi byla v loňském roce na Džerbě s Denisem a s Lily na minulém ročníku workshopu. Co tě přimělo, že jsi se přihlásila i do Vietnamu? Takže já jsem na prvním workshopu byla v Jordánsku, tam jsem byla jako lektor. A když jsem měla jet na Džerbu, tak jsem si říkala, ty bláho, tolik lidí. Ale chci to zkusit, chci to zažít, protože miluju lidi. A bylo to nejlepší rozhodnutí na všechny Spolu workshopy, protože každý je úplně jiný. Úplně jiná skupina lidí, jiný program, jiný zážitky. A Jordánsko bylo extrémně intenzivní. Džerba už byla víc na pohodu, ale... pro mě to prostředí bylo takový písčitý a Vietnam je úplně boží, takže... Takže už jsi věděla na Džerbě, že už chceš jít na další Spolu workshop? Já mám teď pocit, že bych chtěla jezdit na všechny. Na všechny. Mm. Franku, měl jsi to stejně? No určitě, já jsem vlastně byl lektor na Džerbě a hned jsem Denisovi povedal na konci, že budem jazdit na úplně každý Spolu workshop, aký je, takže mi vymysleli takuto funkciu guest speaker, alebo nevím, čo jsem tu. Tento rok každopádně jsem tu zase a budem znovu a znovu. OK, pociťujete, že rok od roku je to lepší a lepší, co se týče třeba organizačně? Na 1000000%. Jakože je neuvěřitelný za mě, jak to Lily s Denisem zařizujou, protože to, co všechno musí zařídit, všechny dopravy, všechny modely, fittingy, všechno je tady na extrémně profesionální úrovni a ještě se o nás starají takovým stylem, jako by jsme byli jejich děti. Takže já jsem úplně nadšená. OK. Kristý, chtěl bych se tě zeptat na jednu otázku. Co tě přimělo se přihlásit do Vietnamu na Spolu workshop? Ty jsi na Džerbě v loni nebyla. Ne. No takhle, jako oslovení mi přišlo přímo od Denise a byla to asi otázka jedné sekundy, jako když jsem se jenom rozmyslela a úplně vykřikla ano, protože
Já jsem takový člověk, co vyhledává vyloženě cesty do zahraničí a tady, a jak znám Denise a znala jsem i jeho jako osobnost a samozřejmě i Lily, tak prostě to jsou pro mě lidi, kteří jsou kvalitní a se kterými vím, že se nemusím ani ptát na žádné jako doplňující otázky. A vím, že s nima zažil spousta úžasných zážitků a že jsou přesně, jak už tady bylo řečeno, že jejich práce na profesionální úrovni, takže to bylo prostě 100% ano. OK. A je něco, co tě jako překvapilo teďka na tom třeba mile i nemile na Vietnamu, na spoluworkshopu? Mile mě překvapilo. Já jsem upřímně byla lehce skeptická, když jsem se dozvěděla, že nás pojede 60 lidí, tak to mě trošičku jako zarazilo, protože sama vím z organizačního hlediska, že to je docela těžký ukočírovat. A právě mile mě překvapilo, že se to tady tyho zvládá, všechny ty autobusy, odvozy, fittingy a i jako rozdělení do skupin v rámci jako workshopu, prostě všechno funguje a všechno běží, takže to mě mile překvapilo. Takže se o vás jako o modely a modelky Anička jako vizážistka nebo specialistka i na vlasy dobře stará. No jistě, a k tomu bych ještě potom jenom ještě doplnila ještě dvě jména, a to Lily a Kačka. Určitě. Takže máme vlastně na spolu workshopu tři vizážistky celkem. Ano, je to tak. Anička, jak to zvládáte takhle stávat brzy? Jak dlouho vám zaberu ty přípravy? Tak určitě na jednu modelku je to tak minimálně hodina, make-up a vlásky. Když jsou trošku složitější looky, tak je to tak hoďka a půl, někdy i dvě. Dneska jsme se snažili teda být trošku rychlejší, ale Vietnam, což bych řekla vlastně, jak je jiný, tím, že tady je hrozný vlhko. Všichni se potějí. Všichni se potíte. Všichni smrdíme, protože jsme v bazénu. To ne, ale všechny modelky se vlastně jakoby potí, pozujou na sluníčku, vlasy nás úplně neposlouchají v tom vlhku, to je obrovská vlhkost. Takže s tím trošku bojujeme, vymýšlíme prostě vždycky looky na poslední chvíli. Ať už to jsou vlasy nebo make-up. Okay, máš nějaký lifehack pro další vizážistky pro tohleto podnebí? Ani ne. Ani ne. nic jakoby nefunguje. Snažíme se dělat, co můžeme, ale občas to úplně nejde. Jezdíte na ty lokace s nima, nebo ne? Nebo jenom nalíčíte a takovou odezdáte? Dneska se přiznám, že jsme to nedali teda ráno, ale jinak vždycky na všechny lokace jsme jakoby jeli, dělali touch-upy, protože modelky jsou vždycky tři. Takže se snažíme zapudrovat, trošičku jakoby zalakovat vlasy a tak. Snažíme se to hlídat, aby ty fotky opravdu byly krásné, abyste nemuseli zbytečně to potom retušovat. Matěj s Filipem, jak se vám fotí takhle modelové, který už jsou připravený, učesaný a nelesknou se? Jako tam není co dodat. Myslím si, že v této podmínkách je to pro nás jako ideální. Ty jsi vlastně, Filipe, tady jako původně jsi jako videomaker, ale přihlásil jsi se jako fotograf, že chceš trošičku zabrouzdat do i těch břehů. Hele, já jsem hlavně videomaker, já se hlavně živím videem, ale před 2 rokama jsem se rozhodl, že vlastně k těm službám videa budu nabízet i focení. A začal to tak, že jsem prostě vzal foťák do ruky a začal jsem fotit prostě sám od sebe. A řekl jsem si, že by mě to tady mohlo někam jakoby posunout, potkám nějaký lidi. A pamatuju si přesně ten okamžik, kdy mi přišel e-mail od Denise a chvilku jsem váhal. Pak jsem potkal Míšu na svatbě a ptal jsem se jí, jaký to je, protože jsem věděl, že už byla na těch spolu workshopech. A říkala, ať jako neváhám, ať jedu, tak jsem dal na ní a nelituju toho. Je to super. A co ti to teda dalo? Nebo kam tě to posunulo? Ale posunulo mě to, okoukal jsem nějaký věci, co jsem neznal. A hlavně jsem potkal lidi, u kterých to hlavně podle mě je. To byl hlavní smysl toho, proč jsem sem jel. Jako potkat nějaký lidi, kteří se tomu jakoby věnujou. A potkal jsem, hodně jsem si teda sednul, ten tady s náma není, Petr Horák, se kterým teda tady děláme i videa. S tím jsem si sednul a myslím si, že to bude mít pokračování i do budoucna. No. Takže zvažuješ, že by si absolvoval další nějaké jako spolupráce? Myslím si, že určitě. Jo? Kataríno, jaký je to učit takovýhle studenty, který prostě mají nějaké očekávání a vy jim vlastně musíte předat ty cenné informace, to, co jste se naučili třeba za ty roky. Je třeba konkrétně Filip dobrý student? Tak to si vybral velmi trefně, lebo nevím proč, ale na Filipa se udržuje velmi dobrý oční kontakt. Takže je můj stabilní bod počas přednášek. A samozřejmě je to velká zodpovědnost, keďže člověk ví, kolik financí je a příprav je za tím, a že ti lidé jdou s velkými očekáváními na druhou stranu zeme.
učiť sa nejaké nové znalosti a keď si to tak pozriem, že odo mňa, tak mám menšiu úzkosť, možno väčšiu, ale je super, že Denis vie a vidí v niektorých ľuďoch potenciál a vie ich tak posunúť dopredu, že dá tú príležitosť a následkom toho ma to postavilo akože mimo moju komfortnú zónu a som veľmi rada, že som sa tohto účastním a že môžem odovzdávať svoje skúsenosti ďalším ľuďom a vidieť ich očiach taký ten zápal, že áno, páči sa im to, áno, niečo im to dalo, či už to je už len jedna informácia, alebo si zo mňa vedia zobrať viacej, čiže určite to za to stojí. Okay. A aj keď je to veľká zodpovednosť a stres, tak by som to nemenila. Okay. Přišel za tebou nějaký student a zeptal se fakt na nějakou kokotinu, jako třeba konkrétně. Že tě to jako zaskočilo, jak to, že to neví. To asi nie. Ne? Ne? To asi nie. Takže hodnotíš letošní ročník studentů na výbornou, jo? Ano, velmi šikovní lidé. Jo, poslouchají, nekecej tě do toho. Občas si nepamětají čísla, okay. Takže robí zmetky, ale jinak je to fajn. Dobrá. Michale, ty seš tady vlastně za Nikon. Už to plánoval dlouho dopředu, že sem dojedeš prodávat značku Nikon, tak jako nenápadně, protože já furt jenom vidím na společném chatu, protože ti, co tady nejsou s námi, tak máme všichni společný chat na Messengeru a tam vždycky jenom vidím ty zprávy, kde mám ten objektiv tady ten foťák. Jak si to jako dokážeš tady třeba ohlídat, když to tady rozpůjčíš? No tak já začnu tím plánováním. My jsme vždycky Denise podporovali v jeho akcích, aktivitách, protože Denis prostě Nikonem a fotkou žije a to je hrozně sympatický, toho my si vždycky vážíme. Navíc dovedu si tvrdit, že za ty léta jsme nejenom jako nějaký business parťáci, ale i kamarádi jako v životě. A řekněme, že já tím taky trošku žiju, protože mě ta práce baví. Takže jsme dlouho plánovali, že bychom to zase někam posunuli a byť to vyšlo teda na Vietnam, tak jsme fakt přemýšleli už půl roku dopředu, hele, pojedu taky, prostě vemu něco navíc a vymyslíme zase další věci, videa, fotky a tak, což se zatím daří, to je super a já mám strašnou radost, že jsem tady, protože ta parta lidí a celý to flow na té vietnamské lodi pomyslný tady je jako super. Všichni jsme nechali spoustu věcí prostě daleko v Evropě a tady si užíváme tu společnou energii. A s tou technikou, no tak jako samozřejmě, že mám na konci připravený balíčky jako odjezdový, takže každý dostane Nikon, i tady ty suňáci, jako propisku, prostě, propisku a tak, a bloček, a aby se jako zapamatovali, že nejlepší značka je jenom jedna. Ne, to se tady takhle jako špičkujeme pořád, ale je to sranda, je to zábava, na nikoho netlačím a asi si to nějak jako šéfu tak trošku podvědomně, no, prostě. Když takže máš přehled. No, rámcově, tak. Prostě vás to v Nikonu dobře naučili. Asi jo, jako nikdy se nám nic nestratilo, tak uvidíme, jestli po Vietnamu něco. Zatím se tu ztrácí jenom motorky, takže v pohodě. A kola. Ale ještě mi jenom řekni, jak technika prostě jako dostává v tomhletom podnebí zabrat. Hele, je tady dusno, tohle vlhko. Celkem v pohodě, jako tady to tomu vůbec nevadí. Paradoxně možná písek jordánský nebo na džerbě a tak by byl horší, ale tady to je úplně v pohodě. Tohle ta technika zvládne, máme tady tu nejvíc profi techniku víceméně a tato dá fakt bez problému. Nemuseli jsme tu řešit zatím žádný problém s technikou, takže úplně v pohodě. Takže máš všechno pošefovaný. Jo. A myslím si, že si to lidi užívají tak jako v takovém volném modu, v jakém to jede, že prostě se to tady vzájemně popučujou potom a neřešíme tady nějaký papírování a tak prostě se to učujeme. Takže tomu dobře, rozumím, že tady máš prostě od Nikonu těla, máš tady i skla. Máme tady asi 12 foťáků a přes 25 objektivů, je to tady různě rozpůjčovaný, lidi si to střídají, mají možnost si to vyzkoušet, samozřejmě dostali pak od nás nějakou nabídku, všichni mají možnost nějaký nabídky nebo prostě kontaktování a spojení s Nikonem se mnou napřímo, což si myslím, že je to hlavní, že mají tu možnost prostě pak mi napsat, zavolat, potkat se mnou na kafe. A popovídat si prostě o tom, co je třeba zajímá, nebo co chtějí jako udělat s náma, kam to posunout, tu svoji tvorbu, nebo nějaký svůj projekt nám třeba ukázat. A to si myslím, že je i to stěžení, proč tady jsem. Aby jsme nabrali i my třeba inspiraci na nějaký nový lidi, kteří fotějí nebo točí prostě Nikonem. Někteří z vás tady zmínili, že ta letošní parta je skvělá. Mě by zajímal pohled od Leona, protože Leon je takový jako už od pohledu dost kontroverzní člověk. A zažíváme s ním samozřejmě tady jako zajímavý situace. Leone, jak hodnotíš vůbec jako Vietnam? Malí Vietnamce a lidi kolem sebe, co jeli na spolu workshop? Hele, takže já jsem byl vlastně minulý rok, skoro přesně v tenhle čas v Thajsku.
což se vůbec s Vietnamem nedá srovnat. Já jsem si myslel, že to bude dost podobný těma lidma, tím prostředím a tím vším. Ale hned, co jsem vystoupil z letadla, tak jsem zjistil, že to vlastně Thajsko vůbec není. A ty lidi, co jsou tady na tom workshopu, tak musím říct za mě, že mi všichni sedli, že jsou všichni skvělí. My jako parta modelů jsme si taky skvěle sedli, za což jsem obrovsky vděčný. A malí Vietnamci oproti velkýmu černýmu Leonovi, to je celkem sranda, hele, co ti budu povídat. Tak musím taky prozradit, že tě využíváme na rozrážení davů Vietnamců, především na letišti, kde jsme měli vlastně jakoby jeden přelet vnitrostátní a měli jsme, jak dlouho jsme měli, 2 hodiny na kufry, na check-in, takže jsme tě využívali na to rozrážení. Cítíš, že máš respekt přede všema? Cítím se jak beranidlo a beranidlo má vždycky respekt. Je tady nějaký student, kterýho by si chtěl třeba vyzdvihnout, se kterým se ti dobře pracuje? Hele, to nejde říct přímo jeden student. Určitě jich mám pár v oblibě víc než ostatní, ale všichni jsou strašně fajn, se všema se mi strašně skvěle spolupracuje a bylo by mi i blbý říct jenom jednoho oproti těm všem, co jsou okay, fakt jako dobrý. Takže diplomatická odpověď, taková politická. Okay. A jaký to je, když potom všichni už tě viděli úplně sakumpras celýho? Můžeš nám jenom popsat tu situaci, o které se tady bavíme? Že ta byla docela úsměvná, myslím si, že to pobavilo celý letiště. Ty jsi zrovna viděl? Já jsem to naštěstí neviděl, ne. Protože asi bych byl potom smutný po zbytek života. Hele, tak jsem rád, že teď smutný nebudeš, doufám, že jsi to ještě teda neviděl. Ona totiž to má trošičku prsty i Míša. No, má v tom prsty Míša, většinu části já, ale velkou část za to má Denis. Proto nechtěl být součástí té epizody. Který vlastně chtěl vidět víc, klikal do notebooku a z ničeho nic se tam objevilo, co se nemělo objevit. Míšo, mohla bys nám prosím tě říct nějaký jako konkrétnější detail, že Leon je fakt diplomat a obchází to kolem dokola. Je to tak, já to samozřejmě chápu, protože vzhledem k tomu, že se to Leona velmi intimně týká, tak chápu, že nechce prozradit detaily, ale já to teda shrnu. Ty jsi totiž jeden den spunktovala focení... Nahý focení. Je to tak, my jsme se vlastně rozhodli, nebo já jsem si říkala, že je škoda nevyužít sprch, který jsme měli na hotelu, který vlastně byly průhledný za sklem, vlastně tam bylo sklo jenom mezi koupelnou a pokojem a já jsem si říkala, že by byla škoda tady neudělat super fotky. Takže jsem vlastně překecala dohromady asi 8 lidí, který jsem chtěla vyfotit, včetně tebe s Ritou a vlastně všichni se mi slíkli. Takže to bylo ohromně zábavné. By the way, i Filip s Petrem v jedný sprše. I Filip s Petrem se slíkli v jedný sprše. Petra nicméně já jsem se na nikoho samozřejmě diplomaticky nedívala, jako na všechny s respektem. A kluci se na sebe dívali, co jsem viděl v té sprše. A kluci se dívali, ale já jsem se nedívala. A kluci se zakrývali. A nicméně Leon se nezakrýval. A samozřejmě nemá co zakrývat, takže já jsem se jako... No, je to i těžký zakrývat, jo? Řekla bych, že jo. To potřebuješ nákupní košík plný jako různých... Ani ruce to nezakryly. A já jsem se samozřejmě diplomaticky zeptala, zda můžu Leona vyfotit v celé své kráse. A protože Leon má krásné tělo a řekl, že jo, tak jsem samozřejmě jako toho využila. Vyfotila jsem ho umělecky, tak, jak ho Pán Bůh stvořil. No a potom, když jsem vlastně ukazovala fotky na letišti, samozřejmě ty od pasu nahoru, tak přiběhnul Denis. A nějakým záhadným způsobem kliknul přesně na fotku, která ukazovala úplně všechno. A protože nás tam pár stálo, asi tak 20 nebo 30, včetně cizích lidí, tak to úplně všichni viděli. A samozřejmě jsem počítač hned zaklapla, ale já si myslím, nebo všichni víme, že se to nemá za co stydět. Takže děkuju za příležitost vyfotit tě jako Davida. Za tu příležitost se zviditelnit. Jinou tváří. Jinou tváří, přesně. Jinou tváří. Co tě přimělo vůbec jako jezd do Vietnamu na spolu workshop? Ale co mě přimělo, to je skvělá otázka. Nebo Denis ti to tak jako skvěle prodal, tak jako nám všem tady veškerý večeře, kam on chce jít a nechce jít sám, tak potom se všichni přidáváme. Hlavně první věc, která byla, tak to, že Denis potřeboval pořádný kontrast. Tady není
žádnej černý, žádnej Vietnamec, víš, prostě všichni bílí a... Mysli na Haníčku. Já jsem taková ta čokoláda, co prostě rozrazí ten kontrast a dodá těm fotkám šmrnc. Takže to je taková ta první věc a pak prostě už jenom to, že mám tu možnost se podívat do Vietnamu, nafotit si nějaký skvělý fotky se skvělýma fotografama a to bylo asi tak jedno z mála, co mi prostě řeklo, musíš Leona, musíš jet. Terko, ty co máš na starosti social media, vlastně spolu workshopu, psal ti takhle třeba někdo jako vnější, že třeba Leona ještě jako v Praze nebo v České republice nepotkali, jestli mu třeba jako předáte kontakt, že by ho chtěl taky využít jako na modela? Je fakt takovou čokoládou, jak tady říká? Zatím ne, ale v podstatě veškeré ty storyčka, které přidávám a vždycky je tam jako Leon, tak mají v podstatě velký množství lajků, takže si myslím, že jako Leon je velice oblíbený, jak mezi tady studentama, tak vlastně i sledujícíma spolu. Takový tropický vzhled. Je to takový neobvyklý mezi těma ostatními Evropanama, že si myslím, že úspěch jako určitě má, no. Takže vnímáš, že Denis prostě zvolil dobře, jo? Jo, vidím to vlastně, když mě potom studenti posílají fotky, tak Leon je tam jako nejčastěji. Většina fotka je prostě vždycky s Leonem, že je potom těžký od nich získat nějakou jinou fotku i ostatních studentů kolikrát, no. Že je tam pak převaha Leona, no. Takže tam prostě cítíš tu interakci, že jakmile je tam Leon, je trošku atypický na těch fotkách, ale to vidět jako dobře, na těch fotkách vypadá to prostě pěkně. Jo, s náma vlastně ještě jela i Hanka, která je, má vlastně rodiče z Čech a vlastně i z Vietnamu. A ta je taky dost jako atypická. Máš i třeba na ní nějaké jako reakce? V podstatě na všechny modely, jako mezi nimi je strašně super energie, že každá ta fotka, kterou dostanu, tak tam není co vytknout. A jde to vidět fakt mezi těma lajkama na těch storyčkách, že to všem líbí, všichni to lajkujou, když je tam nějaký behind the scenes, tak je tam prostě komentář, těšou na ty výsledky, takže já si myslím, že ti modelové jsou vybraní vážně jako super. A jak říkám, žádná fotka nikdy není něco, co by se nikdy nechtěla zveřejnit. Je něco, na co si třeba musíš dávat jako pozor, když spravuješ sociální sítě spolu workshopu? Máš tam nějaký striktní jako mantinely třeba od Lily s Denisem? Nebo máš dost volnou ruku? Volnou ruku nemám. V podstatě ve všechno, co vytvořím, tak první musí schválit Lily. Jak sama ona takže říká, to prochází tím trichtýřem ještě, jo, takhle. Jak ona sama říká, je to jejich druhý miminko po Jasmínce, takže prostě chci nad tím mít kontrolu, to samozřejmě chápu a respektuju. Ale jako to zase musím říct, že v podstatě všechno, co jí pošlu, tak vždycky mi řekne super a prostě sdílím nadál, že tam v podstatě není nikdy co upravovat, což jako i pro mě super zpětná vazba. Je něco, co jako během toho Vietnamu tady lidi přidali a řekla si, že to tam jako nechceš dávat? Možná nějaký ty party věci, mě přijde, že to je takový hodně jako až moc osobní, ale jako až to dávat jako na zatočku toho spolu workshopu, protože to je tam jako brand. Ale jako jinak ne, prostě je to sranda, jako ať to vidí jako nejenom z té profesionální stránky, ale i z toho, že tady prostě máme fan, jako můžete si užít, není to jenom čistě ofocení, ale jak říkají všichni, prostě super parta, zajdete na drink, poznáte Vietnam. Chlapi, jak se stane to, že jedete na skutru a najednou ležíte na zemi? No, je to taká sekunda, ale dost se za ňu stane. Já osobně jsem na krváči v noci vyšel na kopu štěrku, strhlo mi to volant a už jsem byl horizontálně, nevertikálně. A Jakube, jak tobě se to stalo? To bylo na křižovatce, v podstatě jsem se rozjížděl a zatáčel, ty gumy nebyly asi úplně jako letošní. A takže částečně to beru jako half-half, chyba moje a skutru, který byl trochu rachotina, no. A jak hodnotíte vůbec dopravu tady vůbec obecně ve Vietnamu? Že předpokládám, no, že jste ve Vietnamu asi poprvý. Ja som prvýkrát a rozhodne počítam s tým, že keď sa vrátim domov, tak týždeň budem šoferovať doma jak úplný kretén. Bežia všechny trouby. No jasné. Že tu som si zvykol, že prednosť má ten, čo má viac sebavedomia. Kdo jede? Vlastne sa to týká i přecházení silnic. Já si pamatuju, že my když jsme přeletěli vlastně do Hanoje, to byla první destinace, ve které jsme byli několik dní, tam je vlastně ta doprava asi úplně nejhorší, tak přecházení silnice bylo docela jako výživný. Jakoby, jak jsi se s tím vypořádal? Měl jsi strach na začátku přecházet silnice? Strach ani ne, ale já to dost srovnávám ten Vietnam s Bali. A ta Hanoj teda nebyla moc podobná Bali. Samozřejmě hodně eklektická doprava a člověk musel koukat doprava doleva minimálně 10x na každou stranu. A pak jako se snažit splynout s proudem a krejt se za jiný skútry nebo jiný spoluúčastníky provozu.
ale potom vnímám dost velký rozdíl mezi těma jednotlivýma destinacema, že Hanoj byl hodně eklektický, potom vlastně Ninbin byl zase jiný, Fukuok taky a za mě teďka Hoi An nejlepší. A nejvíc tady cítím takovej pohodovej Bali vibe, kdy jasně všichni jezdějí trošku jako crazy, ale je to poměrně přehledný. Nini s Derekem. Musíte si vzít mikrofon ještě. Já už je zapatřen. Máme tady vlastně polský osadníky, jako jediný polský osadníky. A budeme se snažit se dorozumět. Jest šansa, že zrozumím twoje pytanie. Jest taka szansa. Życzę powodzenia osobie, która będzie tłumaczyła to z polskiego na angielski, podkładała napisy. Cześć, tak. Maszyna. Wy jste tady oba dva jako lektoři. Tak. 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 Jakou destinaci ve Vietnamu hodnotíte nejlépe? Kde se nám nejlépe pracovalo? Ano. Where the work was the easiest for, yes. for us. Myślę, że najlepiej pracowało nam się w Ninbin, tak. Bo jest to piękne odzwierciedlenie tego, jaki styl fotografii mamy. Przez to, że były tam ogromna przestrzeń, piękne widoki, praca tam to było po prostu marzenie. Piękna, zachmurzona pogoda, ani dokładnie słoneczko nie wyszło. Dokładnie wszystko, czego potrzebujemy, żeby zrobić zdjęcia dokładnie takie, jakie lubimy najbardziej. Także. Tak. Ninbin numer jeden. Tak, aczkolwiek praca tam była dosyć wymagająca pod kątem pod względem temperatury, jaka panowała. Tak, niestety wszyscy później cierpiliśmy z tego powodu. Następnego dnia. Tak jest. Ale było warto, myślę. Chociaż Hoi An jest jednym z moich ulubionych miejsc w ogóle. Tak. Przepiękny klimat. Byliśmy wczoraj podczas zachodu słońca na moście, na Starym Mieście. Przepiękne widoki. I... Tak, to miejsce, w którym jesteśmy teraz, to jest zdecydowanie mój numer jeden, najpiękniejsze. W ogóle cały hotel tutaj jest niesamowity i bardzo poczułam tutaj dużą dawkę inspiracji i mogłabym tutaj robić zdjęcia przez cały tydzień, cały czas. Dziękujemy za wsówkę w polszczyźnie. Bardzo dziękujemy za szansę. Katarino, jest pro tebe taky? Tahle ta destinace nejlepší, nebo se ti učilo třeba v Hanoji lépe? Měla jsi workshop v Hanoji? Ne, já jsem mala v tom Phukuok a za mě to bylo nejlepší, to, co jsme tam mali, ty pláže. Velmi omrzí, že jsme tam neboli aspoň o dva dny viacej, protože tam to malo za mě největší taký vietnamský, no ne vietnamský, to byl skoro taký rezortový vibe, ale najviac se mi tam páčilo. Byla to třeba nějaká tvoje jako vysněná destinace, kde by si si chtěla i třeba zafotit, učit studenty? Bylo to asi také to moje město, kde jsem si přesně věděla, kde jsem si přesně věděla představit, že OK, tu chceme ten workshop. A velmi mám mrzí, že jsem si stále necvakla ani jednu. No, jednu mám. Jednu fotku jsem si stále odnesla, ale jinak jsem vůbec nějak nezvládala zmanéžovat aj to, že vyučovat, aj si něco odfotit, aj na všetkých dať pozor, takže jsem rada, že jsem viděla aspoň perfektné výsledky od ostatných a mierně v duši plakala, ale prijala im všetkým, že wow, že právě to vysněné město prineslo také ovocie. Takže prostě jako lektor se snažíš prostě se fokusovat na to, aby předala co nejvíc informací, ano. Aby to ty lidi naučila, ale sama potom vlastně ten content nemáš. Plánuješ třeba oslovit některý třeba ještě z modelů, co s náma tady jeli, že by si ještě ten content vytvořila? Asi myslím, že tato hra se tu hrá, že tu oslovujeme každý, koho stíháme, koľko vládzeme, pokiaľ nám není zlé, alebo neumierame od tepla od únavy. Či keďže je to veľmi hektické celý tento výlet a ja osobne som išla s tým, že tu budem fotiť každý deň bomby a niekedy som rada, že žijem, že spím, takže určite áno a veľmi sa teším aj na Danang, kde budú fakt nekonečné pláže a môj druhý workshop bude mať aj ešte na krásnej pláži, čo vyzerá ako Seychelles, takže som sama zvedavá, že ako to ešte ďalej vypáli. Fotí sa ti dobře s Leonem a s Kristý? Áno. Sú veľmi šikovní, sú tvární, majú medzi sebou takú nejakú veľmi zvláštnu a perfektnú energiu, ale či už aj Hanka Tom, alebo Štepán Ivet, Šarka a náš posledný model, ktorý... Tomáš. Lukáš. Vždy zabudám chlapské mena, alebo oslovujem
rozlišne Leona Tomom alebo Tomá Leonom, za čo sa ospravedlňujem, lebo keď je človek v zóne toho fotografovania, tak ja to neviem ovládať. Ale so všetkým je perfektná spolupráca a myslím, že sme sa fakto nemohli stretnúť lepšia partička ľudí. Kristý, mám na tebe otázku. Jak se teďka bavíme vlastně o modelování nebo o vás jako modelech. Myslíš si, že modelem může být každý? Jako taková ta diplomatická odpověď by zněla určitě ano. Nicméně být modelem zejména třeba v pozici, v jaký jsme my čtyři, jako jsem já, Leon, Tomáš a Hana, kdy netvoříme reální páry jak v reálném životě, tak a musíte jakoby navazovat během focení takových jako intimní navázat intimní takový vztah, ty doteky a tady co, tak rozhodně si myslím, že tady tohle to by nebylo komfortní jako každému a i sami my jako se tím vystavujeme taky takovým jako zvláštním situacím, kdy občas na sebe musíme hodit ten zamilovaný pohled a vy nám to musíte žrát. Takže určitě bych spíš se přikláněla k odpovědi, že ne, že nemůže to dělat každý, nicméně pro každého, i jako z řad studentů a lektorů, i nás modelů, tady máme možnost prostě si zapózovat navzájem, udělat si krásné fotky třeba i jako zvlášť a to si myslím, že každý, zejména jako v rukách jako těch profesionálů, co tady s námi jsou a té uvolněné atmosféry, co tu panuje, tak každý se dokáže tady i z těch studentů postavit před ten objektiv a utržit si taky nějaké pěkné fotky jako sami pro sebe a nejenom, že budou fotit nás modely. Ale je náročný. Můžu ti to rozbít, teda to trošku uděláme neformální. No, čím to chceš rozbít? No já jsem dneska třeba fotil s Leonem ve sprše a ve vaně a byla to pecka a přitom já jsem vždycky za tou kamerou a fotili jsme spolu a byla to fakt strašná sranda. Jako, že jste byli spolu ve vaně? Jo, my jsme spolu dneska ve vaně a ještě řekni o tom zamilovaném pohledu. Jo, jo, ten byl úplně nejlepší. Takže jsi si teďka vlastně zamodeloval taky. Jo, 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 přesně, já jsem byl vždycky za tou kamerou a dneska jsme si to střihli s Leonem a prostě ten vibe to bylo neuvěřitelný. Jako. Takže jak říkám, fotil? Uvolněná atmosféra. No, no, Martina, jedna studentka. Takže se stává, že vás vlastně jako studenti tak jako vyberou i mimo ten workshop, že se s váma domluví určitě na focení. Ano, to se stává de facto denně. Ještě mi jenom řekni, tím, že tady to podnebí je dost tak jako jinačí, než máme v Čechách. Velmi často tady modelujete nebo pozujete ve svatebních třeba šatech. I třeba chlapi jako modelové mají různé obleky, teď do tohoto teplo. Je tohleto náročný jako pro vás? Jako určitě pro ano. Určitě ano, zejména ve dnech, kdy nám tady panovala taková ta menší viróza, tak se rozhodně ne všichni cítili komfortně, byli nevyspalí ještě to, tak to se ještě jako zmnohonásobilo jako ten nekomfortní pocit. Ale jako dá se proti tomu bojovat. Jak říkám, lektoři i studenti jsou vůči nám velice jako vstřícní a když i my jako modelové občas potřebujeme pauzu, protože přece jenom je tady na nás desítky jako fotografů najednou a musíme jako několik hodin v kuse pózovat, tak si kdykoliv můžeme přihlásit o pauzu a prostě jsou nám tady jako k dispozici. Kdykoliv si řekneme, abychom si mohli taky utržit třeba pětiminutovku pro sebe, doplnit tekutiny a schovat se do stínu. Rozhodně ano, je to v pořádku. Super, tak to je fajn, že je vás také dobře postaráno. Takže všichni studenti jsou, respektují vaše případně potřeby a není to, vlastně spolu workshop není tak jako na sílu, je to, přirovnáváš to k tomu, že to má takový jako plynulý průběh. Já bych řekla, že je to velice intenzivní, což je super, ale zároveň je tam ta flow, je tam ta pohoda, klídek a jak říkám, vstřícnost tady panuje, takže na pomocnost, takže úplně bez problému. Super, děkuju. Aničko, ty jako vizážistka, máme tady celkem kolik modelů? 7 modelů? Plus, minus? Dejme tomu. Popravdě, já si myslím, že jich je 10 jako i s chlapama, protože mám vlastně Vanes ještě jako náhradní pár. Kolik věcí jako ty vizážistka musíš na takhle dlouhý trip, musíme podotknout, že zhruba to je celkem i s odletem a přijezdem 23 dní, ale zhruba kdybychom to dali na 20, třeba 19 dní, kolik věcí ty si musíš sebou jako vizážistka brát? Tam je to úplně jedno, jestli jedeš na 20 dnů nebo jestli jedeš na svatbu, která trvá 3 hodiny.
to množství je vlastně úplně stejný. A tím, že teda tady jsme tři vizážistky, tím, že s náma je Lily, že s náma ještě Káťa, tak my si tak jako různě šerujeme ty věci. Půjčujeme si prostě, zkoušíme si hlavně různé věci, které já třeba v kitu nemám, a mám je holky a zase naopak. Takže je to úplně jedno, jestli jsme tady 10 dnů, týden nebo 3 týdny. Já jsem shodou okolností dneska s jedním studentem řešil, že i technika je tady mnohem levnější, ať už to jsou třeba SS disky a tak dále. A mě zajímalo právě od Filipa, který má svoji videoprodukci. Plánoval jsi, že třeba ten Vietnam využiješ právě pro nějakou tu techniku, že by si stejně něco nakoupil? Hele, vůbec. Vůbec jsem tohle neplánoval, mám toho doma mraky a rozhodně letos nechci nic kupovat. Už jsem si říkal, že letos šetřím a radši cestuju, než to rvá do techniky teďka. Takže vůbec jsem na tím nepřemýšlel. A ty seš tady vlastně ještě s Petrem. Vy jste takový dva tvůrci, co tady tvoříte hodně takový specifický typy videí. Že se vždycky domluvíte s někým, vytvoříte nějaký content. Velmi často z toho čerpá i Ondřej Mašek, který vlastně by the way je teďka za kamerou, takže děkujeme, že technickou stránku s Honzou Antlem to tady dali dokupy, že využívá i spoustu třeba záběrů od tebe, ode mě, co tady tak jako lítáme i s dronama, ať by se asi nemělo tady nějak jako prej ofiko. Ale kdekoliv zlítneš, tak tam můžeš točit. Jak se ti točí vůbec tady ve Vietnamu? Ale parádně, tady to je jak fotogenický, tak videogenický, vlastně skoro každá ulice, takže to kamkoliv namíříš a ještě na ty naše modely, tak to ti tam leze samo prostě do toho foťáku, to je úplná pecka. Takže to hodnotíš prostě kladně, exotika, prostě sama o sobě vypadá. Hele, je to prostě jiný, než na to, co jsem zvyklý, jakoby třeba z Prahy nebo z těch projektů, který dělám, tak tohle je pro mě exotický, něco jiného, nového, takže zajímavého a hodnotím to jako pozitivně. To, co vlastně jakoby natáčíš tady, i pro třeba spolu workshop, spíš si myslím, že to je tak jako i pro tvoje jako portfolio. Děláš to i z toho důvodu, že bys chtěl takhle víc jako tvořit v zahraničí, že tě to jako inspiruje. Protože to, co máme v Čechách, tak vlastně, tak jak si řekl, tak nedokážeme natočit tam, protože ta exotika je prostě mimo ty hranice. Hele, asi to dělám spíš pro sebe, než abych, dělám si to jako pro portfolio. Je to takový tyhle ty cinematic videa, který tady s Petrem vytváříme. Momentálně je to jakoby ve fázi, že z toho nejsou moc jakoby peníze, když to neděláš pro nějakou jako konkrétní značku třeba v zahraničí. Takže to je spíš jakoby pro mě, ale je to něco, co mě baví. Většinou v Česku, když točíme, ať jsou to nějaký kampaně, tak tam máš jasně daný jakoby mantinely, to, jak to má vypadat, jo? Většinou ty moodboardy a ten výsledek je jasně daný tím, že jsou to, dejme tomu, reklamy na socky nebo reklamy do prodejen. A tady máme úplně volnou ruku, což je pro mě vlastně jakoby skvělý. Já si můžu vytvořit, co chci a nikdo mi do toho nekecá, což je pro mě vlastně jako pro tvůrce úplně ideální. Mm-hmm. Využíváš jako hodně třeba kontentu takhle od kluků? Bereš si třeba od lidí, co tady něco natočej nebo nafotěj pro využití sociálních sítí pro spoluvorku? Zatím ne, zatím všechno mám jako svý, co postu. Jediné se to využil takhle od Ondru, kdy jsem vlastně byla nemocná a na lokaci jsem nemohla jít, tak jsem se s něma spojila a vlastně točili místo mě. A pak jsem z toho čerpala pro ty studička, co jsem potřebovala. Ale zatím v podstatě zvládám všechno točit sama a sestříhat je to sama a prostě všechno z mých rukou. No a jak hodnotíš vůbec jako letošní content? Mně to šlo strašně super, jak už fotky, jak už videa od kluku, jako špička, protože tady v podstatě jsou studenti, se to teprve učí fotit, tak já tomu kolikrát jako nemám co vytknout, jako asi nejsem profík, co tam úplně dobře rozumí, ale fakt jako co mi přijde pod ruky, co vidím od nich, co postují, jako perfektní. A vidíš tam určitý zlepšení třeba od toho prvního dne až jako po vnější den? Třeba editově mi to přijde hodně jako lepší, to není třeba už tak přebarvený, tak žlutý, je to takový fakt jako víc, že nechávají víc žlutý barvy, co tady vlastně jsou. A to třeba jako můj styl, co mě se líbí, protože každý to máme samozřejmě jinak. Ale jinak, co se týká kompozice těch fotek, tak myslím si, že každý se učí podstatě od toho jiného studenta, že vidí, co někdo udělá, tak ten to potom zkusí taky. A tak navzájem si vlastně pomáhají, že fakt je tam vidět to jako spolu, že se navzájem učí i spolu od všech a ne čistě jenom od těch lektorů. Mm-hmm. Co jsem se takhle jako v průběhu toho Vietnamu s váma tak jako s každým bavil, tak jsem kolikrát vnímal, že já nejsem účastník vlastně těch workshopů, vnímal to, že se vždycky ta scéna vlastně připraví od nějakého lektora, teď tam jsou jedni a ty samý modelové a spoustu lidí mělo strach, že ty fotky budou mít stejný jako ty ostatní.
vnímáš, že i když jsou prostě všichni na stejné lokaci, mají tam stejné ty modely, že každý má úplně to oko jiný a i ty fotky, ty výstupy jsou potom odlišný. Začátek byl takový, že se hodně kopírovali a viděla se do těch lokací, že moc nevěděli, nevím, jestli to bylo časovým jako presem, nebo čím to bylo, že moc nevěděli, co jiného vymyslet. A teďka už si podle mě na ten jako princip, jak to vlastně funguje, jsou ve skupinkách, jak se střídají, každý má jenom určitý čas jako zvykli a mnohem rychleji vymýšlejí jiné věci a ty fotky jsou potom už vážně úplně jiné, že se málo kdy stává, že by přišla od dvou fotografů nějaká podobná fotka nebo podobná kompozice, že každý tam prostě dá ten kousek sebe, jak už editem, jak už nějakou kompozicí, jak už těma modelama, už tam není skoro nic, jako, co by bylo v podstatě podobné. Matěj, je velká rivalita potom na tom place, když jste na nějakém workshopu, teď vás tam je plus minus, dokážu odhadnout, kolik vás tady jako studentů je? No, většinou se dělíme na nějaké skupinky, takže je nás méně, ale nějaká rivalita tam je. Ale já jsem zase typ fotografa, který nemá rád také ty středové pohledy, takže si hledám nějaké svoje pohledy z dálky. Takže já nejsem té skupinky vpředu, ale mám nějaké dlouhé sklo a fotím to zazadu. Takže lze i v té větší skupince si najít ten svůj prostor, aby si... Dá se, ano. Protože spoustu lidí, třeba když se dívá na spolu workshop zvnější, tak může mít dojem, že tam jede prostě na jednu lokaci 50 lidí a že všichni budou mít dost podobné fotky. Takže... No, mě právě dost překvapuje, jak sledujem potom příspěvky od jiných fotografů na Instagrame, že vím, že jsem vedle té osoby stál a má úplně jinou fotografii jako já. Že je to taky různorodé. Ok, takže prostě by se toho člověk neměl bát a... Určitě ne. Každý má nějaký ten svůj pohled, někdo fotí detaily, někdo celok, takže... Viackrát mě překvapilo, že ako to odfotil, věc stále vedle mě a já mám úplně jiný pohled jako mám. Míšo, jak ty hodnotíš potom ty jednotlivý workshopy, když... Ty jsi tady především jako překladatelka, zároveň tě vlastně čeká taky nějaká přednáška, nějaký workshop. Když jsi tak na tom workshopu, jak ty to vnímáš, ty studenty? Je tam hodně teda ta velká rivalita, jak říkal Matěj, že si každý hledá ten svůj úhel, berou si ty své oblíbené modely. Je tam něco, co tam jako konkrétně velmi intenzivně vnímáš? Za mě by měla být ještě větší. Ještě větší? Ale řeknu to jinak. Mě trošičku mrzí, že studenti málo mluví s modelama. Protože já si myslím, že i když jsou modelové profesionální, jsou krásně nalíčený, tak pořád jsou to lidi. A i když umějí pózovat, tak se v nich něco odehrává. To znamená, že vlastně když ty fotografové naběhnou a najednou naběhne, a to je úplně jedno, jestli těch fotografů je 5, 10, 20, ale když jenom cvakají a vlastně nikdo nemluví, tak oni se za chvilku začnou cítit nekomfortně, protože vlastně najednou, jako oni sice pózujou, jsou krásní, ale uvnitř si říkají, hele, je to v pohodě, dělám to dobře, už je to dlouhý, nikdo nic neříká a vlastně povolej ten výraz. Ale to, že fotograf mluví s modelem, má obrovskou váhu a obrovský efekt na to, jak se ten model cítí a následně na to, jak se tváří. Takže já bych si strašně moc přála, aby studenti víc mluvili se svýma modelama. A já vím, že je to těžký, protože jakmile skupina lidí, tak oni najednou mají takový jako strach, takže ta rivalita je taková v tom smyslu, jakože chci ulovit co největší záběr, ale chci být sám co nejméně vidět. Takže vždycky jako přiběhnu, nacvakám si to a jdu pryč, protože je nás tam hodně. Ale vlastně kdyby si každý vzal ten svůj prostor a řekl si, tyjo, já bych chtěl tohle a fakt si pro tu fotku šel a vyfotil si, tak potřebuješ ve finále minutu na to, aby si tu svoji fotku vyfotil. Ale stačí jim něco říct, na něco se zeptat, pochválit je, udělat vlastně cokoliv a oni ti to vrátí zpátky. Takže já vždycky to vnímám, že fotograf a model jsou sami sobě zrcadlem. A proto je to strašně těžké, když fotí skupina jedny modely. A když máš jako fotograf jeden na jednoho, tak s tím modelem můžeš líp pracovat. Což je výhoda pro ty, kteří umějí komunikovat, ale zase na druhou stranu je tady pár fotografů, kterým ta komunikace není tolik blízká, a vlastně jsou spíš introvertní a nechtějí komunikovat, tak proto je zase dobrý, že ta scéna nastavená a oni vlastně si to jenom odcvakají. Katarino, souhlasíš s tím, že ta komunikace s modelama je jako nedílnou součástí práce fotografa? Akože určitě ano, souhlasím vo velkom. Aj ten point byl dobrý, že taktiež jsem si všimla, že aj na mojom workshope častokrát se napozovalo len do jednej pozy a vůbec se to nemenilo, že...
s tým, že boli napríklad u mňa 4 lokality, medzi ktorými som sa pohybovala, tak častokrát mi prišlo, že nikto tam nebol taký dravejší, že možno my ako na začiatku, ako lektori, nevieme odhadnúť povahu alebo nepoznáme sa s tými študentami. Čiže možno keby, že viem dopredu odhadnúť, že kto je taký silnejší, že rozdeliť tie skupiny ako keby trochu tak lepšie, aby tam boli aj takí, čo si len tak potichučky ukradnú v tej svojej introvertnej zóne ten shot, ale aby tam boli aj takí, že OK, nejak budem manipulovať s tými modelmi, aby oni sa cítili trochu lepšie, istejšie a tie shoty vedeli byť rôznorodejšie. Čiže myslím, že možno no, je to presne aj poň pri tom druhom workshope, na ktorom chcem ja zapracovať, aby sa toto nestávalo a možno to bude komfortnejšie pre všetkých účastníkov následne. A jak hodnotíš letošní osazenstvo? Jak Vietnam? Jak hodnotíš letošní osazenstvo mentorů? Protože vlastně, co si dobře pamatuju, tak Denis s Lily hodně prezentovali, že letošní ročník je specifický tím, že jsou tady i zahraniční lektoři. Jak vychází s ostatníma lektorama? Já si myslím, že jsme všetci tu příjemní ľudia a sú to veľké mená, ktoré majú roky skúseností, takže je aj pre mňa veľmi inšpirujúce a obohacujúce sa s nimi rozprávať a zdieľať niektoré myšlienky, vidieť, ako pracujú, ako komunikujú s modelmi, ako si oni vyberajú styling a ako sa vlastne vytvorili do tej ich podoby. Napríklad, ako aj Nina a Derek vraveli svoj osobný príbeh a filozofiu za celou ich tvorbou, tak to bolo pre mňa napríklad veľmi silné, pretože mám to veľmi podobne v tomto smere a je krásne vidieť, že ako každý tú tvorbu berieme inak. A môžeme sa aj my, samotní lektori, ktorí už chodíme niekoľko rokov, stále inšpirovať, stále zlepšovať na nejakom takomto spoločnom sústredení. Jakube, vnímaš spolu workshop ako skvelý typ connectingu pro tú naši branži, ve ktorej sa pohybujeme? Protože ty vlastne si živíš tým, že komunikuješ s influencerama a tak dále, tým, že nás je tady asi 60. Je tady dobrý connecting? Mezi studentama, lektorama, myslím si, že každý si tady najde ty lidi, který mu vyhovují nejblíž a tím, že tady je přes 60 lidí, tak i když se samozřejmě tvoří nějaký partičky, tak se neustále přelejvají, přeskupujou a různě měněj a myslím si, že v tomhle je to dost unikátní a je to i jeden z důvodů, proč jsem sem jel, že jet někam na exotickou dovolenou do Thajska, Vietnamu, Indonésie je fajn, ale jet tam v 60 lidech, kdy se náhodně jdete do města a teďka v jedné kavárně na vás vykoukne někdo, koho znáte, tak jenom cvaknete od boku fotku, jdete dál za 15 metrů, někdo na vás zamává ze střechy a jdete ještě dál a o 200 metrů zase někdo kolem vás projede na kolech a zatroubí, tak to je opravdu jako unikátní zážitek, který na normální dovolený nemáte, protože pokud tam je víc Čechů, tak to je nějaký bibione narvaný nebo podobný setup, kde spíš se těm lidem vyhejbáte. A tady naopak vlastně se tak jako prolínáte, chodíte tím městem, zjišťujete nové věci, ale zároveň potkáváte známý tváře a různě se propojujete a to je prostě úplně jiný koření tý dovolený vlastně. Michale, ty jako prodejce značky Niko, je to taky pro tebe jako dobrá příležitost, jak navázat spolupráci třeba s některýma tvůrcama, že dnešní doba je velmi specifická tím, že lidi vyhledávají spolupráce, influencerství. Už jsi tady třeba někoho vyhlídnul, že tady někdo brutálním způsobem jako třeba vyrost od toho prvního dne, že by si to chtěl pro ten Nikon jako ulovit? Tyjo, to jsi mě docela zaskočil, ale už tady tak jako pár nějakých fotografů máme tak jako v hledáčku, vtipkujeme, ale jako myslím si, že už tady tak jako cítíme s některýma lidma, že Vietnamem to rozhodně nekončí a z toho mám jako vždycky hroznou radu, že to je jako fakt na stejný vlně, že fakt jako s pár lidma už tak nějak máme rozjednáno, že to, a není to jenom o té technice, fakt jako není to jenom, hele, tady máš Nikon, tady domluvíme se na nějaký ceně, blablabla, nebo na nějaký tý. My se fakt snažíme, aby to jako bylo dlouhodobý, ta spolupráce s těma lidma a myslím si, že rozhodně z toho tady něco už jako plyne. A zároveň za takhle dlouhou dobu už člověk i pozná, jak ten člověk, jaký je,
že se i začne jako projevovat, takže si myslím, že to i pro tebe musí být jako fajn, jo. V tom, že ho poznáš jako člověka a můžeš s ním víc jako tu spolupráci třeba jako navázat nebo tu spolupráci usměrnit do nějakých jako směrů, aby on v tom byl komfortně. Jo, 100% na tom my si jako i zakládáme, že my chceme, aby ten člověk jako nám seděl jako lidsky, aby to nebylo jenom o takový tý automatický přesně spolupráci, tady máš něco, ty nám dáš něco a tím to končí. A když je ten člověk vlastně vůbec není na stejný vlně, tak to ani s tou značkou prostě nesouzní, no, takže a to tady za těch, nebo já tady jsem o něco kratší čas než všichni ostatní, ale to tady stihneme jako tak nějak poznat, kdo je na jaký vlně a právě mně se líbí, že tak jako ta loďka pomyslná tady, jak už jsem říkal, jako fakt jede a to se mi strašně líbí a baví mě to. Jsem hrozně rád, že jsem tady. Takže my máme zatím jenom samý pozitivní feedback a od vás, od všech, vlastně ať už od modelů nebo od social médií, tady lektorů, vizážistek, takže všichni se můžeme shodnout, že spolu workshop funguje a že tady všichni spolu fungujeme. O to to celé je. Já za sebe určitě bych chtěl říct, že Denis, Lily se u nás tady opravdu velmi dobře starají, že zvládají s náma jak ty dobrý, tak i ty špatné situace, protože organizovat takhle velký výlet je samozřejmě velmi náročný a klobouk dolů před oběma. Zároveň si dokážu trofnout, že mají i takový feeling, koho sem prostě vzít, aby ta parta byla ucelená, aby dobře fungovala. Takže za to ještě obrovské díky za jejich vlastně trpělivost a jejich práci, protože bez Lily, Denisem bychom tady ani jeden z nás takhle v takovéhle partě neseděli. Děcka, já vám moc krát děkuju za hrozně fajný rozhovor. Nevím, na jakém jsme timingu. Vám všem děkujeme, že jste to dokoukali až sem. Určitě zanechte nějaký komentář, feedback. Vám všem tady ještě jednou děkuju. Všichni jsme byli na začátku nervózní, ale všechno to dopadlo skvěle. Takže díky moc a sledujte spolu workshop. Ahoj. Tak jo. Stíháme! Stíháme!